Memoriál Františka Harašty putuje po několika obcích a městech regionu. My jsme s naší kamerou navštívili Moravský Žižkov. Pojďte se s námi podívat, jak tento zápas vypadal. V Moravském Žižkově a v dalších okolních krásných místech se hraje turnaj Memoriál Františka Harašty, je to 19. ročník a je to vlastně úroveň mladšího dorostu. Proč jste si zrovna vybrali Moravský Žižkov? Tak Moravský Žižkov jsem si vybral proto jsem objížděl, když jsem to tady před 10 letama jako posunul z jiných míst semka, protože si myslím, že právě trenér František Harašta měl strašně rád tyhle vesnice, měl rád víno, měl prostě rád tady tyhle lidi na Jižní Moravě, proto je to tady a myslím si, že tady je skvělý zázemí, že prostě areál výborný. Takže my jsme tady strašně spokojení. A spokojení byli i diváci, kteří mohli jak v předcházejícím, tak i dnešním zápase vidět vycházející hvězdy fotbalu. Nabízí se otázka, zda takový zápas přiláká do místního klubu mladé fotbalisty. Vidíte, že areál je plný, odpoledne včera odpoledne tady bylo opravdu velké množství lidí, jsou tady spousta dětí, rodičů, takže pravděpodobně, nebo jistá pravděpodobnost je, že některé děti samozřejmě to trošku nakopne a budou chtít třeba v tom fotbale pokračovat a realizovat a dál. Jaký je fotbalový klub v Moravském Žižkově? Tak fotbalový klub v Moravském Žižkově je malý klub, jsme okresní, že jo. Máme tady vlastně muže, kteří nám hrají okresní soutěž třetí třídu. Hrajeme to vlastně v podstatě s vlastními kluky, buď to s vlastními odchovanci, nebo s hráči, kteří tady hrají už dlouhodobě a buď to se sem přiženili, nebo mají tady nějakou vazbu na Moravský Žižkov. No a pak v mládeži se specializujeme hlavně na přípravky, nebo od, nejlépe od těch malých dětí, od třeba tříletých až po ty desetileté, jedenáctileté. No a postupně, jak vlastně samozřejmě v tom průběhu některé děti skončí, specializují se na nějaký jiný sport, my to děláme takovým všeobecným sportovním zaměřením tu mládež, tak pak v těch dalších kategoriích, ti, kteří přechází dál do žáčků, do mladších, starších, do dorostu, tak už využíváme spolupráci s okolními kluby. Po podzimní části je nominováno 6 družstev do celostátní ligy mladšího dorostu a ti to byli k vidění na hřišti v Moravském Žižkově. Je to taková odměna, protože jsou tady opravdu nejlepší a k tomu se přidává výběr národního mužstva, jsou o rok mladší, ale protože jsou výběr, tak si myslíme, že jsou rovnocenným soupeřem a jsou tady taky naši hosti z Bratislavy, to je Bratislavský fotbalový svaz. Takže tímhle způsobem se dělá jakoby taková nominace na tenhle turnaj. Jak těžké je vlastně je trénovat a donutit je, aby pracovali tak, jak si představujete? Tuhle kategorii my už nemusíme nutit, nebo trenéři, já si myslím, že ten profesionální báze téměř tomu mají veškeré podmínky a vidíme tady všechny ty zvučný jména, Sparta, Slavia, Baník, Zbrojovka a tak dále, takže to si myslím, že to už jsou skoro profici, ale když k tomu ještě potom něco přidají, tak vlastně dělají ten krůček, o kterém jsem se zmiňoval, že prostě našlápnou do ty první ligy. Jak jste spokojený se spolupráci s obcí? Tak myslím si, že je to v první řadě vynikající spolupráce. Vlastně se starostou se známe, co to tady pořádáme. Mám dojem, že to jeho volební období už trvá snad 10 let nebo tak nějak. A myslím si, že prostě tomu fandí. A myslím si, že to zajdou i lidi tady z vesnice se podívat a já si nemůžu stěžovat, já jsem strašně spokojený a za tomu taky samozřejmě děkuju. Jak jsme slyšeli, organizátoři turnaje byli nadmíru spokojení se spolupráci s obcí a závěrečná otázka patřila starostovi Josefovi Osičkovi. Jak jste spokojený s tím, že vlastně něco takového se koná v Moravském Žižkově? Tak určitě to pro nás přináší jakýsi, že se o nás ví. Co se týče obce, tak ta spolupracuje s tělovýchovnou jednotou, kterou výrazným způsobem přispíváme, nebo držíme finančními prostředky, aby vůbec mohli fungovat, protože je to samozřejmě nezisková organizace. Co se týče samotného memoriálu, tak tam už vstupujeme spíš jako, že taková ta, jakže nechci říct ani zaštiťovat, ale že ty prostory vlastně společně s tou tělovýchovnou jednotou poskytujeme.